Jsou to děti, které se zúčastnily v únoru, pojďte holky, které se zúčastnily v únoru soutěže o Storuleckou růži, kde jsme dosáhli na obrovský úspěch, protože v kategorii Dua jsme obsadili všechny tři místa, Mirajlova. Dále jsme měli zastoupení kategorii Solo, kde se na čtvrtém místě umístila Terča a Leonka na krásném sedmém místě těsně za finále. Můžeme na to. Jako první se nám představí Verča a Eliška. You have to be lost, almost to be twice.
playing around. Call me, she's a bad girl town. Could get me without a sound.